Takže ahoj, já vás vítám u další hry mého dětství a tentokrát si, vážení přátelé, zahrajeme tady tento krásný zimní kousek z roku 2006, jo, od vydavatele RTL Playtainment, jo, s názvem RTL Biathlon 2007. Jo, neposral jsem se, nezbláznil jsem se, opravdu RTL Biathlon 2007 je vydán v prosinci roku 2006 pro platformu Microsoft Windows, jo, neboli Microsoft Windows a pro PlayStation 2. Jo, je to teda pod hlavičkou tady téhleté německé televize RTL. Jo, takže si to tady dneska společně zahrajeme. Je to vlastně taková trošku, jak bych tak řekl, nechci říct ošizená, ale taková zjednodušená prostě simulace populárního zimního sportu, na jejímž vývoji se vlastně podíleli sami olympijští medailisté Katie Wilhelmová nebo například Sven Fischer, jo. Vzrušující soutěže se konají v proslulých zimních střediscích po celém světě. Jednotlivé závody si získají naše srdce nejen fascinujícím zpracováním, ale také uchvatnou atmosférou skutečných závodů. Zajímavým prvkem simulace je také řízení rozvoje našeho sportovce, který zásadním způsobem rozšiřuje možnosti taktizace závodů. Jo, jsou tady jakési jedinečné kombinace dovedností a taktik, 9 mezinárodních podniků, TV záznam, jednoduché ovládání pro začátečníky, nebo čtěte pro debily typu Rausík, jo, realistické stvárnění, uchvatné zpracování zimní krajiny, vzrušující síťová hra, a je to teda v češtině, jo, což tomu nasazuje tady tuhle tu korunu tady tohohle toho českého herního puncu, jo. Jinak máme tady teda jakési okýnka, jo, trénink, kariéra, závodníci, už jsem si tady vytvořil tady mého závodníka, jo, tady máte nový borec nebo smazat borce, jo, smazat Vlastimila Korce, jo, já už jsem si tady založil svého tady bojovníka, svého borce, jo, tady ho můžete vidět v celé své kráse, tady jste měli na začátku 100 vlastně dovednostních bodů, které jste mohli rozdělit tak, jak jste chtěli, jo, já jsem si to tady takto dal do síly střelby, rychlosti a výdrže, jo, techniku jsem tady zatím moc neladil. Jinak chtěl jsem tady teďka být za vlastence, jo, a chtěl jsem si tady hrát za Českou republiku, jo, abych ukázal, jak jsem tady hrdý, vole, hlavně na naše aktuálně prezidentské kandidáty. Nicméně, prostě bohužel Česká republika zde na výběr není. Proto jsem si tady nakliknul náhodně, jaká se mi líbila, a zvolil jsem si tady tuhle tu neodolatelnou zemi s názvem Franice, jo, takže to je, vole, tak maximálně slovo do pranice, jo, soutěž juniorská samozřejmě, zkušenost nula, jo, takže my tady půjdeme dneska na té naší zkušenosti trošku zapracovat, dáme si tady karošku, jo, jednoho sráče, jo, můžete si to tady vybrat ještě znovu, opět tady máme Franice, takže jdeme na to. Jo, je to slovo do pranice, jo, budeme tady závodit s tady simhle tím Antonem Stieglerem a Arturem Stewardem, jo, a dalšíma tady těma tletyma názvama, které já neumím vyslovit, takže jdeme na to, jo, a začínáme teda, vážení přátelé, v Oslu, jo. Počkáme, až se nám to tady načte, tady tato trať, no a zde už můžete vidět, jo, to jak tady tato hra vypadá. Myslím si, že to není špatné, ačkoliv prostě toto jsou jakoby zatím cutscénky, jo, takže potom jakoby na té samotné trati třeba není tolik lidí, můžete vidět, že tady tenhle ten pluh nebo ta rolba byla již lehce odflaknuta, já si to tady jenom stáhnu na sluchátkách, no dobré, jedeme, ty vole. 3, 2, 1, start, vole, 3, 2, 1, běž, nejsme zatím tak rychlí, jinak hraje se to teda klasicky VASDčkem, nebo respektive nehraje, já jsem si to přebindoval, jo, takže asi takto, jinak sjezd by měl být nějakým způsobem, myslím, že shifty až nebo ctrl, jsem si tam dal, docházejí síly, jo, musím, ale nevím, jak to mám tady, ty vole, teďka dělat, jo, aby mi nedocházely síly, jo, to se přiznám, že úplně nevím, jo, jak se to tady dělalo, jo, aby mi tady nedocházely ty síly, protože do síly jsem tam investoval celkem dost, jo.
Máme tady jakýsi kontrolní bodyček, teď uvidíme, co se stane, jak mi dojdou síly. Jo, závodník je vyčerpan, tohle neutáhneš, ty vole. Utáhnu tak maximálně, vole, šuldu z gatí. Jo. No, dýcháme, vole, jak jakýsi starý námořník po 30 doutníkách. No, uvidíme, tak teďka, jo, počkej, tady jakási rychlost, jo, že zkusíme, jo, nevím už, jak se to hrálo, ty vole, je to už opravdu pořádnou řádku let, bych tak řekl, takže jak jsme na začátku vyrazili, vole, jak hovno zřítí, tak moc jsem tomu nedal, teďka jenom se tady v rychlosti, já se nepodívám na ovládání, ten sjezd, jak se to dělalo, počkej, ne, to je kamera, co nestojí za vela. Nevím, jak se dělal ten CS, ty vole. To se nějakou klávesou, myslím, že se to CTRLem dělalo, ty vole. Počkej, teď už mi to ani neza... No CS, vole, ale tady je jedna klávesa pro všecko, to je trošku potíž, ty vole. Počkej, to je jakási šíp koně. Jo, já si tady mám léhnout, ty vole, jo. No to jste teda rychle vystříleli, kurňa. Tak. Jdeme si tady lehnout, jinak zadržování dechů se provádí stisknutím, nevím, teďka jsem si toho nevšiml, myslím, že F-kem, ty vole, počkej, ale musím rychle, tak, zásah, ty vole, zásah přímo do černého, vole, vedle, jak ta jedle, no, tak trošku vejš, ježiš, ale to se ovládá zase, zadržet dech F, no dobré, teď ho zadržuju, ty vole, jak prdy ve střevech, no tak tady toto bude projeté, vážení přátelé, to skutečně, no dobré, vedle, máme trestné kolesa, vyseru se do lesa, takže můžeme pokračovat, no tohle neutáhneš, ty vole, ale já nevím, jak se to tady vykompenzovává, jo. Jsme tam vyjeli jakýsi kopeček, ty vole, počkej, to zkusím, já dám ukončit závod, jo, ještě jednou to zkusím, vole, protože to se mi tady příliš nepozdává, jak se to tu ovládalo. Ovládání, počkej, ne, to nechci, OK, klávesnice a joypad, jo. CSD je, no co to je jako za klávesa, ty vole, to bys mi stiskný klávesu CTRL, jo, OK, spustit akce space, jo, vidíte, to jsou skutečně nádherné, vole, tady, ty, počkej, si dám ten CSD na něco jiného, třeba na Z-ko, no, to je sice Y, ale to je jedno, prostě tady na tuhle tu dolní klávesu si to dám, jo, i když to není úplně vhodná klávesa, protože to nebudu ovládat tím, jde to tady na tu nejde, ani na shifty až to nejde, to je opravdu paráda, ty vole, abych to mohl malíčkem, no dobré, dáme to na to, na ten blbec, víte na co, na CTRL, jo, no dobré, OK, tak zpět, OK, Ježiši Kriste, hlavní nabídka, karoška pokračovat, no jsem tady poslední, jakási Selena Gomez tady s náma závodí, ty vole, jo, aha, já jsem to, vole, vyskréčoval úplně ten závod, no tak nasrat. Tak tady budeme závodit v jakési pokliuce. Nevím, co to je pokliuka, jo. No vidíte, krásně tady všichni, ano, protkávejte, vole, tam ty vlajky, vole, naskrz, jo, ale nevím, výborné. Sprint. Počkej, a jak to tady, aha, já se mám asi takhle doplňovat, ty vole, tady. Si tak myslím, jo. Jo, já musím asi spočívat, no dobré. Já teďka nic nedržím třeba, jo, takže by se to nemělo by se to jakoby vyvíjet, ten hráč. Teďka jsem se zmáčknul klávesu, jo, nevím, jak se to tady má správně, no dobré, rychlost. Ježíši Kriste, to dělá kameru, vole, aj kontrolem, ty vole, to si dělá naprosto, co chce, ty vole, tady tohleto. Dobré, jak mám tady dát ten siest, ty vole, teď. Tu je jakýsi check point. Siest. Když to se neuložilo, totiž ta debilita, vole, tak tady máme, Ježíši Kriste, tady máme siest díáš. Jo, tak já to asi můžu, do prdele, vole, sprint, no ale já nevím jak. Ježíši Kriste. Zase ta kamera, co nestojí za vela, no to je zase tady biatlonový debakl, dobré, docházejí síly, tak já teďka nebudu tady to, no rychlost, ale já nevím, co to je za klávesu, do prdele.
To byste mi třeba jako mohli prozradit. To tady je no dobré, docházejí síly. To tady je skutečně na chůja. Ježiš, já musím jít až na konec samozřejmě, aby mi ty síly došly úplně, tyhle. Co tu jedeme, tří a nebo co? Dobré, zaparkuj tady, prosím tě. Fůjíš tady jak jakási, nechci říct co? No dobré, zásaha potopena. Leží to jak ve vaně pěna, Ježiši Kriste. Dobré, vedle, jak ta jedle. No, dobré, zásah máme to, dá se to i myšou ovládat, tak je to dobré. Máme tady jakési, no závodník je vyčerpán, ale tak to, co jako mám dělat, ty vole. Tady, no tak ty zase tohle neutáhneš, tak to mi prozrete, jak to tady mám jako jet. No dobré, sjest Y, ty to mačkám, ty vole. No. No to, Ježiši Kriste. Ukaž mi, co to je za klavesa. Rychlost, ale nevím, co to je za klavesu, jako tady tohle. To si jako tady můžete tak odvozovat, jo. No fúni zase, Ježiši Kriste, jak jakási stará bába na Ukrajině, ty vole, jo, jako myslím na tom kole na Ukrajině. No a vidíte, že tady moc lidí tady okolo není, jako ten environment, jo, to prostředí je tady pěkné, jo, už se tady škrábuje jak jakýsi horník, vole, z dolů, jo, na vrch. Jo, tady to prostředí je pěkné, jsou tady i jacísi divoši, jo, a divoženky tady jsou. No já, vole, pojedu takhle tady naplno, to se jinak nedá, jo, sice jsem vyčerpaný, nevím, jak si mám doplňovat tu sílu, tady upřímně, jo, to si fakt nepamatuju, jo, vždycky jsem to asi jel tady tímhletím stylem, jo, ty se mi tu moc neser, vole, pod ty lyže, jo. No jako vyčerpá se celkem rychle, ty vole, jo, to je ty vole jak starý od mojí staré, vole, ten byl vyčerpaný, vole, za 5 vteřin, jo. Takže takhle, takže jedeme tady, tu se jakési neskorty, jakési eskorty tady, vole, tak maximálně máme, Ježiši Kriste, no tuž rychlosti, to je, vole, rychlost, jak když moje babina ještě jezdila, vole, do jednoty pro koláčky, vole, kdysi na kole. Jo, tady rychlosti 10 km v hodině. No, to je skutečná paráda, no. No, ty vole, to je skutečná paráda, teď jak se tady dívám vedle sebe na to Audacity, co jsem tady vytvořil, vole, teďka za zvukovou stopu, no to je skutečná paráda. Taky se mi líbí, jak se mi neustále... Tady jakýsi růžový buzí šlápek, můžu vystřelit, vole, teďka během závodu tady, jakože, že by ho tu zastřelil, jo, tady tohle to mojí vzduchovka nebo broxnou nebo co tu mám, no já skončím zase posledně, ale mě to uprdele, vole, já už to tady chci aspoň nějak v rámci možností dojet, vidíte, že ta hra si dělá absolutně co chce, protože, no umožňuje, ne, nemůžu je ten sjezd, vole, bude tu furt funět. Jak jakási stará fuchtla, ty vole. Dobré, já ještě jedu, ty vole. No. No. Ježiši Kriste. Hlavně, že jsem to tam změnil na ten kontrol, a stejně je to furt na Y, to je skutečná paráda tady tohleto. Opravdu. V skutku. A no, už to jedeme 5 minut, vole. Jo, já vůbec nevidím, kde jsem ani. Jo, tady na této trati. Jo. Jo, už to vidím, už jsem tam ta... Pidí zelená tečka, jakýsi vole prd v hurikánu tam jsem, dobré, zkusím to tady dosjezdovat tady k týmhle tým, no, rychlost, nevím čím, jako já bych to dal, ale nevím čím, bohužel, jo, omlouvám se, ten mi vole tam kleknul vole na moji madračku, ty tu uhni, ty šulíne, mohl by se zlaskavě otočit, nebo jo, teďka budeme ve stojáka střílet, vole, počkej, abych netrefil vole cizí tady dráhu. No, dobré. Tak to střelba ještě, no, super, už jsem zase posral. Tak jeden ten máme zase v řítí. No. Rychlost, ale já nevím čím, ty vole, furt. Mě tu jsou rychlosti ser, vole. Hlavně, že kameru mám na C-čku, to nerobí absolutně nic, jako. Jo, to se zase nějak přesralo, vole. No tohle neutáhneš, no. Výborně. To jsem chtěl přesně slyšet. Jakýsi Arne Vaukonen to dal za 5 minut, vole, už se tady seru ze 6 a 13 vteřinama, jo.
Stále jsem tady v poli poražený, i když pozice 7 je naše šťastné číslo. Ovšem dneska je pátek 13. jo, takže to je naopak nešťastné číslo, nicméně vy víte sami, že já bych to zesral, i kdyby byl, vole, pátek 16. takže se na to tady nebudu vymlouvat. No krásně tady, vole, ručku ještě má nožkama, vole, jak ve Vietkongu, ty vole. No, výborně. Je tady jakýsi zelená, jo? Víte, jo, já to můžu i myšou ovládat, tak já nemusím VSDčkem se tu s tím srát. Protože myší to jde ovládat, počkej, a když dám, aha, já to můžu ovládat vlastně jenom myší, ty vole. Time out. Skončilo to, ty vole. Jakýsi zarenky je, víš, jakýsi polok, ty vole. Ale jak já nebyl jsem tak nejblbší z toho všeho, dobré, pokračovat. Třeba. Jo, nové body zkušenosti 3, další úroveň 3 z 12, no, super, jsem poslední. Jo, obtížnosti tu radši ani nemají napsanou, jo. Jakési lachty, jakýsi lachtan tady je. Takže to, vážení přátelé, jde ovládat úplně aj myší, jo. Můžete se to klidně vysrat na celou klávesnicu, ty vole. Já si tady dám ten siest, jo, prst na Y, až pojedu ten siest. Jo, protože to je úplně jedno, dívejte se na to. Zmačknu tu myš a to běží samo, ty vole. Ale nevím, jak mám tady dosáhnout tady toho, abych se tu nevyčerpával, protože můžete vidět, že už mi to ubíhá, jo? A ubíhá to samo, i když uhni, ty šuliné, i když já nic nemačkám, jo? Nevím, jak to tady mám robit teďka. Jo, ta zelená kulička, když se dostane, já nevím. Nevím, nepochopil jsem to, jak oni to vlastně ti biatlonisti dělají. Jo, teďka je vlastně takové období těch biatlonů, jo, hraje to teďka v televizi, jo, sjezd. No, klekni si, vole, tady. Ještě jedu, vole, dokud to aspoň trochu jede. Dobře, už to nejede, tak už se zase odrážáme. Jo, já nevím, jak oni to ti biatlonisti vlastně dělají v té televizi, protože teďka už to hraje. Jo, vždycky jsem na to koukal. Jo, to bylo někdy před zkouškama na výšku těsně, jo, a to vím, že zkouškové bylo v lednu. Jo, takže to jsem vždycky čumil na biatlon, ještě když si s tátou, on vždycky do toho byl zapálený, ty vole, jak Vlastík Plamínek, co hoří jako ohýnek, jo, vedle. Mě vysiluje i to samotné ležení, ty vole. Tak to už je, no dívejte se na to, jako, to se vysiluje samo. Tak já nevím, jako, co tady mám robit, no, docházejí síly, výborně, to jsem přesně chtěl vědět. Dobré, taky si sprint, no dívejte se, ale to si prostě dělá úplně co chce, jo, nepamatuju si, jak se to hrálo. Jinak je to teraz ABCčka číslo 1/2009, jo, asi až tady tato hra přestala být nějakým způsobem populární, jo, tak ji začali, dali tady do ABCčka, bych tak řekl, za takové dumpingové ceny, jo, za jakou jsem to koupil, nemyslím, že to stalo 39, ty vole, no vlastně ne, abych pravdu povedal, jo, tak tady tuhle tu hru jsem teda dostal potom později, jak jsem to začal dozbírávat aktivněji od mého kamaráda Pavla Hraška, protože tady tuhle tu hru já jsem teda zrovna originál neměl, měl jsem ji vypálenou kdysi a on mi to potom věnoval, jo. Takže já jsem tady tu hru neměl a teďka mi ji věnoval, takže ji v originále mám, no nicméně, jak si říkám, vydali až potom později, no, takže asi takto tady k této historii. No já se teďka na biatlon nekoukám, protože na to nemám moc čas, ale určitě na nějaký ten závodí, až se kouknu, jo, protože teďka zase z toho bylo práci opravdu po koko, jo, já jsem byl rád, že jsem stihl natočit zase let's play, jo, jinak ještě do konce měsíce se můžete těšit, pravděpodobně natočím ještě toho Medievala, jo, 7. díl teda, ale už opravdu poslední, protože tolik nervů opravdu nemám, jo, takže to natočím. Jo, asi, nebo jestli to nebude teď, tak to bude v únoru. Mám určitě v plánu let's play ze hry Need for Speed Heat. Jo, můžete vidět tady tenhle ten autobus, co tu stojí na boku. Tak ten je skutečně velice, bych tak řekl, precizně vymodelován, jo. V uvozovkách samozřejmě.
Jo, takže asi takto, no a taky bych ještě rád natočil vlastně do konce ledna hru Metal Gear Solid z PlayStation 1, jo. Dívejte se, já, ačkoliv jsem tady vyčerpán, jo, jak státní kasa, jo, a funím tady jak jakási štětka v kostele, ty vole, jo, tak, jako bych tak řekl, šlapu mu docela na paty, jo, tady tomuhle tomu Šulinovi. Do toho kopce jsem teda, jako to vyručkoval rychleji, bych tak řekl, jo. Sice ten Zaren Kjevič už to tam projel, ten kontrolní bod, samozřejmě mnohem jako o prakticky skoro minutu dřív než já, jo, takže nevím, jak to skutečně dělají tady tíhleti pšonci a nejenom oni, jo, takže zkusím tady trefit další tyhle ty terčí jáše. Já jsem ještě hrál, a teďka si ale nejsem jistý, to bylo myslím RTL Winter Games 2007, jo, což mám taky z ABCčka. A tam vlastně tuším byl ten biatlon obsažen vlastně v těch zimních hrách, myslím, protože něco takového se mi teďka vybavuje. Jinak potom mám ještě hru, to byl RTL Winter Games 2007, myslím. A potom mám ještě RTL Ski Jumping 2006. Takže to bych chtěl potom natočit ještě v únoru, jo, jak bude ještě zima, jo, tak si natočíme ještě jednu tady další hru mého dětství zimní, a to je RTL Ski Jumping 2006. Jo, bylo to vydané v ABCčku, tuším, číslo teďka nevím, nechci kecat. Ne, počkej, já kecám, ty vole. Ten biatlon byl vydán až 2010. 1/2010 je ten biatlon, ano. A 2/2009 byl ten ski jumping a alpine skiing. Tam byly dvě hry vlastně dokupy od toho RTLka. Jo, tak to byl RTL ski jumping a alpine skiing. Takže já navrhuju, že vlastně bychom si mohli letos ještě v únoru natočit ten ski jumping, jo. A v příštím roce například si zase můžeme nechat ten Winter Games 2007 a ten Alpine Skiing, jo. Například, jo, pokud budete souhlasit tady s tímhletím, ale to je asi teďka jako jedno, v jakém pořadí to natočím, chtěl bych vám to každopádně ukázat, jo. Další hry z ABCčka, co jsem hrál jako malý Šulín, jo, tady opět s mým kamarádem Pavlem Hraškem, jestli si vzpomene, jo, jak jsme to hráli vlastně kdysi tady tuhle tu hru, může mi napsat do komentáře, jo, protože já nevím, jako upřímně, jo, jak jsem to, divol, já jsem to tady dokonce dojel, pozice z 6. A já dokonce nejsem poslední, ty vole. Já si myslím, že... No já si myslím, že já si zasloužím potlesk, ty vole. No dívejte se, ty vole. No, počuchej mu tam prdel, vole, já jsem lehce agresivní tady. Ačkoliv já si musím zatleskat, protože tady tenhle ten Arthur Stewart, jo, a Brian McCormack, ty vole, to zní jak jakýsi název jakéhosi hamburgeru, ty vole. Tak, si myslím, že... Si myslím, že na můj poměr a na to, že jsem tuhle tu hru vytáhnul, vole, tady z mojí vitríny po já nevím kolika letech, nebo ne vytáhnul, jako já si to občas prohlídnu, jak to mám krásně tady všechno kompletně nazbíráno, ale... Ale, jako bych tak řekl, nainstaloval jsem to opravdu po dlouhé řádce let, bych tak řekl, jo, takže... Takže asi na to je to jakoby poměrně úctyhodný výkon, jo, tady bych tak řekl. No máme, jsme tu v jakémsi Östersundu, jo, takže jedeme, já říkám, já nevím, jak se tady tohleto dělá, no. Tady mám jakýsi šprint, jo, já nedržím teď nic, jo, já to prostě nechávám to koňovi, jak se říká, jo. Já se asi musím totiž udržovat, já už jsem na to asi došel, ty vole. Já se musím asi udržovat jenom v tom modrém, protože mě se potom ten Šulín začne vysilovat, ty vole. Jo, dívejte se na to. Já, ano. Aha, a jak to jede do kopce, tak mě se to, jo, dívejte se na to. Rausík není až takový debil, Rausík to přece jenom při třetím závodu pochopil, jak se vlastně závodí. Jo, dívejte se na to, ty vole. Tak to není až...
až tak jako bych tak řekl, náročné na mozek, jo, ale samozřejmě pro nějakého inteligentnějšího člověka, než jsem já, jo, jenom si musíte prostě hlídat, abyste nepřesrali se do toho, tam do toho pásma, jo, takže to by se aj celkem dalo, jo, já jsem sice poslední, jo, protože jsem tam trošku jsem tam zaposral ten sprint, nicméně, není to až tak špatné, jo, už tady dojíždíme k této střelbě, jo, já se jich držím jak hovno košile, jo, furt, samozřejmě. No dobré, dojedeme to tady, samozřejmě to zadržování toho dechu, ano přesně tak, to mě taky vysiluje, pozor. No to je v prdeli, vole, tak tady musíme, dobré, vystřílej to vedle, jedeme, ty vole, už mě to sere. Tak, jedeme pryč, ty vole, nevím jestli tady tato taktika bude lepší, nebo jestli je lepší jet celý závod na doraz, doslova to tam profunět, ty vole, jak jakási štětka, jo. Vysloužila, teďka máme sice pozici 6, jo, takže jsme pořád na tom líp než nějací dva idioti tam, jo. Ačkej, tady bych, no nemohl, dobré, to není bohvě jaký kopec, vole, že bych to tady zkusil sjezdem sjet, ty vole, já se tady rozjedu pořádně, jo, a dívejte se na to, ty vole, co tu vole hulkuješ, ty vole. Já to jedu sjezdem, ty vole. A ten tam hulkuje, ty vole, jak Daniel Hulka. No dobré. Ježíši Krista, já jsem na to došel, jak se to hraje, ty vole. No to je skutečná paráda. Tak můj kamarád Pavel Hraško nemusí psát do komentáře, poněvadž já jsem na to ze svojí podprůměrnou inteligencí nakonec došel aj sám. Jo, takže asi takto, no, výborně. To se stává i v lepších rodinách. Ono se to nesmí dostat do toho červeného, protože potom už se to začíná se to vysilovat, ten šulin. Jo, a já asi jako by si myslím, že v takových těch vypjatějších situacích bych mohl, jo, to jako by trošku pošolichat, protože přece jenom té síly je tady ještě furt dost, jo, nebo té výdrže, nebo jak oni tady tomu nadávají, jo, teďka jsme tady ve žlutém, ale to ještě nevadí. Jak to tady trochu polechtám v tom žlutém, tak to se nestane nic. Jo, nevím, jestli to tady mám sjet tím sjezdem, ne, nesjedu to sjezdem, to jsem se zbytečně tady přibrzdil. Tyhle kopce, ty jsou horší, protože tu se to snižuje nebezpečně docela. Ta výdrž, no dobré, rychlost mi tady nemusíš radit. Já už teďka opravdu vím, co mám dělat, jo. Ale jako jo, je to pěkná hra, jako pamatuju si na to sice trošku matněji než na ostatní hry, tady tu jsem nehrál až tak často, jako například ten Ski Racing, jo, tam jak jste mohli vidět, máte odkaz v roletě nahoře, jo, tak tam opravdu jsem znal každou vlastně zatáčku, kde bylo nasráno, za jakým stromem, vole, jo, takže asi takto, jo, tak tady to až tak dobře neznám, jo, ale přesto to byla hra, kterou jsem měl rád, jo, a která si myslím, že i dneska, v dnešní době si zaslouží prostě pozornost, protože takový her zas až tak moc jako nebylo, jo, za tu dobu. Takových, jako bych tak řekl, tady kvalitnějších, co by měli skutečně nějakého ducha z prdelo domovnice. No teď jsem sice, dva jsem se střelil, no ale budíš, já už to nějak dojedu tady. Jsme pořád čtvrtí, takže tady to evidentně, vole, se tady na nějaké trestné kola nehraje, tady v této hře, jo. Já to tady trošku to tu pošimrám, jo. Tady tuhle tu indikaci. Jo, dívejte se na to. Rausík, vole, možná ještě bude čtvrtý, no já to nechci zakřiknout, ale za mnou teďka dlouho nikdo není, jo, takže bychom to mohli bychom se tady hecnout, jo, a nějakým způsobem to tady dojet ještě, jo, dívejte se na to, já už jsem ho skoro jsem ho dohnal, ty vole. Jsem jakýsi Stanislav Dohnal, ty vole, nebo Odehnal, nebo jak se jmenoval náš školňas, vole, na základce, jo. Nebo, ne Stanislav, co to kecám, vole, to byl Jaroslav. No, já už jsem tež Stanislav, ty vole.
Jsem Sranislav Osralý, ty vole. Tak dívejte se na to. Já jsem ho tady máznul, ty vole, jak hovno, vole, na zeď. Jo, dívejte se, ale už to začínám vyčerpávat lehce. Tak to tady nebudu to tady pokoušet. Jo, jsem furt třetí, hovno z gatí letí. Jo, dívejte se, teďka už to, já už to dojedu, ty vole, tady šprint, dívejte se na to, jak to jedu tady, no finish Quantum Ultra Max, ty vole. Ježíš, co se chytáš na tu hlavu, ty šuline, já jsem tady štěstím bez sebe, no dívejte se na to, že tento tady ještě rozmlátí, ty vole. Já jsem tady štěstím bez sebe, že jsem dojel třetí, ty vole, jo, sice konečně pořádí, 24 sekund, to je asi jakoby trest za to, že jsem to tam neprostřílel, jo, ale jako ty vole, teď já jsem úplný master, ty vole, no, sice jsem zase poslední, ale to je jedno. Nic, vážení přátelé, já si myslím, že to pro ukázku tady z této hry bohatě stačilo, poněvadž jsme dosáhli 30 minut tady tohletoho let's playe. Uteklo to sice jak voda z hajzlu, nicméně si myslím, že jsem tady ukázal vše potřebné, jo, co by vás tady takhle mohlo zajímat, jo, jak tady tato hra vypadá, jak to funguje, jaké tady jsou režimy a tak dále, jestli tady je komunistický, vole, anebo jakýsi kapitalistický režim, jo, máme tady vlastně i třídy, jo, kterýma se postupně můžete probojovat, pokud máte na to dost nervů, jo, takže asi takto. Takže pokud se vám tady tenhle ten let's play líbil, budu moc rád, když mi za něj udělíte like a případně napíšete nějaký pěkný komentář. A samozřejmě, pokud jste zvědaví na další videa z Medforby, nebo prostě jenom chcete být o videích nějakým způsobem třeba informováni občas aspoň, tak budu rád, když mi zapnete odběr, případně zachováte zvonec. No a to už je tohodle toho zimního videa konec, takže vy se mějte krásně, střílejte na biatlonu, skládejte básně a ahoj!